Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Pane, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu chvíli míchat karty a mrkneme na vás.
Velmi podobné karty. No, velmi podobné. Padly vám tady podobné karty jako lvům, nicméně v jiném jako pořadí nebo v jiné souvztažnosti. Uvidíme, třeba se tady něco vyloupne podobného, ale nechci předbíhat. Ústřední kartu máte samotu, potřebu být sám, ale zároveň je tu touha potom být trošičku vidět. Té samoty už je tu vyloženě na hraně. Jo, že vlastně ano, chcete být sami, ale zase tak sami moc nechcete být. Takže vyhledáte způsob, jak to udělat, jak vylézt z té samoty. A je to skutečně, že se odpoutáte od minulosti. Aha, ale my se tady odpoutáváte od minulosti. Aha, vy se odpoutáváte od minulosti a ocitáte se v té samotě, takhle. A ono vám to něco bere. Ono vám to něco bere, což jste teda nečekali. Aha, a jste z toho perplex, to jste taky nečekali. Nějak jste si mysleli, že tam bude víc lidí, víc přátel, že vás nějak víc všichni uvítají. Jsou tam děti nějaký, jsou tam nějaký upřímný city, ale peněz tu taky moc není a pokud ty peníze pustíte z ruky, tak víte, že to si jako koledujete. Je tu hodně zvažování, do čeho peníze dát a asi jste o nějakou část peněz přišli, ale mohlo to být skrz podvod, jakože, nebo skrz nevýhodný obchod, nebo skrz nějaký závazek, který jste měli a který hold prostě přivážel ty misky vach na druhou stranu. No, ale ten pocit samoty je tady docela dost jako určující. Chodí mi, že jsou tu jakési body, pohyblivé body, které vy se snažíte pospojovat, ale zatím to nějak moc nedává smyslu. A snažíte se pospojovat body, které by vám pomohly rozsvítit vaši svítilnu, ale k tomu potřebujete zdraví. Tady se poukazuje na oslabený zdraví v oblasti první čakry, močový měchýř, močové cesty. A je tady takový jako je efekt stárnutí. Já říkám efekt, protože to nemusí být nutně jako, že stárnete. Jo, tady to může být, že si připadáte, jako že stárnete. Teď když tady vám vykládám karty, tak úplně cítím, jak tady chybí jako duchovní energie. Já si jenom na malinkou chvilinku odskočím a otevřu si oltář. Aby nám sem proudila krásně duchovní... No, už je to lepší. Už je to lepší. No. Sice je to lepší, ale víc informací tu nemáte. Tak já si tady zamíchám zlatý kartopád a uvidíme, kam nás posune. Zkouška. Trest, pýcha, hamižnost, veselost. To mi přijde tady pod těma okovama, jo, když to čtu. Veselost, sdílení pleticha, to mi chodí tady v tom pážeti kalichů. Chytnout někoho pod krkem, což tady vidím celou dobu v tom poustevníkovi. Nevím, jestli to dobře uvidíte. A jak tady ta ručka pomyslená drží ten kalich. Jo? Na to celou dobu koukám. Za co bys byl ochotný bojovat? Na co myslíš v noci? Tady máme toho spícího pana Rohlíčka. Nedej se svést na cestí bludnými kameny a těžkými myšlenkami, což mně přijde, že je v téhle kartě. Závoj nevěsty.
věští neštěstí v obchodních záležitostech, což cítím v těchto dvou kartách a v tom, že jste se odklonili od minulosti a strach ze selhání, strach z nějakých ztrát, že prostě se mi nepodaří rozběhnout svůj biznis, svůj obchod, svou práci, svoje příjmy. Že ten kartopád vlastně neříká nic nového, jenom pojmenovává ty karty, čemuž mi tady chyběly celou dobu slova. A zkouška, trest, pícha, hamižnost v těch okovech, tam já jsem cítil nějaký ten závazek. Jo? A samozřejmě, že by to ego bylo rádo, kdyby mělo víc, no ale bohužel proto trest, proto ten trest pro tu píchu. Jako jo? Veselost, sdílení, pleticha, tady jsem cítil energii ještě někoho jiného, kdo je s vámi, jako, jo? Že tam může něco jako pletichařit, že to je asi nějaká jeho doména. Chytnout někoho pod krkem, je to tam přijde trošku jako představa pro někoho třeba sexuální, protože ten poustevník konec konců v tarotu pana Rohlíčka je hodně spojený se sexualitou. Pak to může být i jako chytnout někoho pod krkem ve smyslu, když ho načapáte, že krade. A tady to téma je jako nové, přičemž mi nepřijde úplně nové, vzhledem k tomu, že ty peníze tady nějakým způsobem chybí i z minulosti a nějaké těžkosti a nějaké potíže, že se tady může něco jako opakovat. Jo. Za co bys byl ochotný bojovat? Na co myslíš v noci? To je zase, že vidím tady toho pana Rohlíčka, jako jak tady spinká na té posteli, jo, že on spí, ale zajímavé je, že má tadyhle jedno oko. Jo, má jenom jedno oko, to intuitivní. Takže on jako někam putuje v té své mysli. No a nedej se svést na cestí bludnými kameny, to jsou ty pohyblivý body, které já si snažím pospojovat. Závoj nevěsty věští neštěstí v obchodních záležitostech, jako neuspěchat nějakou svatbu, nebo neuspěchat nějaký vztah, neupatlat z ničeho něco. Tady je vyloženě varování, jako hele, nedělej z toho vztah, jako, když to vztah není. Nesnaž se tady něco prezentovat zase světu, jakože zamilování, velká láska. Jo, tím si vlastně naběhneš, protože si přivoláš energii neštěstí do pracovního pole. To je zajímavý. A strach ze selhání, to cítím hodně tady v tom, v té sedmičce mečů. Jo, že vlastně jako já mám strach, že vlastně selžu kompletně. A je to shrnuto, potrženo v tom příběhu, od kterého já se snažím vlastně jako oddělit. Jako, jsem si přece myslel, že a teď už to bude jiný, že když se rozhodnu, že ale je vědět, že tady je spoustu jako nedořešených věcí z minulosti. A proto ani tady ta snaha jako někoho přivítat nefunguje, jo, jakože tam nechce jako nikdo jít za váma, protože tam je spoustu nedořešených věcí z minulosti. Takže tu samotu byste měli využít kreativně. No a teď tady máme tu kartu porady, jo. Hořekování. No, tak asi si můžete jako postěžovat na to, že jste sami, no. A podle mě si tady tu souvislost musíte najít sami. A jako já bych řekl, no tak s kým byste to mohli zjistit? S kým byste se mohli poradit? Jako jak dál. Tam závisí skutečně od charakteru těch vašich potíží. Jestli jsou čistě finanční, s finančním poradcem. Jestli jsou vztahové, můžete se mnou, můžete s někým jiným. Ale jako přijděte si na to. Protože oproti jiným znamením mi teda přijde, že to máte trošku jako komplikovaný. A na to, že vykládám panám, mě to překvapuje, protože pany mívají všechno jako uklizený. Možná často na povrchu, takže tady to bude asi na povrchu. Huj. A víte, jak dole, jo? Tak jo. Já se budu těšit příště. Pa, pa.